Přetékají vám doma kabelkami skříně? Nebo máte nějakou, která už k vašemu stylu nesedí? Dejte se do letního úklidu a nevyužité kabelky doneste do Diakonie Západ. Sběrným místem bude od 1. do 16. srpna recepce Diakonie na adrese Americká 29 Plzeň. Kabelky budou využity v rámci benefičního bazaru během festivalu na ulici 20. až 21. srpna. Letošní už 65. ročník Chopinových slavností v Mariánských Lázních startuje už 16. srpna. Lázeňské město bude po celý týden plné klasické muziky a bohatého doprovodného programu. Kompletní program najdou zájemci na webových stránkách www.chopinfestival.cz. Legendární tramská kapela Hop Trop vystoupí 24. srpna na Radyni. Diváci se mohou těšit na známé songy od táborových ohňů jako Amazonka, Jonatán, Vodácká holka, Chvíle nebo Tři kříže. Kapela na místě zahraje i několik nových songů. Vstupenky si mohou zájemci zakoupit v předprodeji v K-centru nebo ve Starém Plzenci. Fotbalisté Plzně se přiblížili k postupu do play-off Evropské ligy. V úvodním utkání třetího předkola zvítězili nad ukrajinským Kryvbasem 2-1. Západočeši sice po první půli prohrávali, na začátku druhého poločasu ale krásnou ranou srovnal teprve 16-letý mladíček Jiří Panoš a následně otočil stav po akci Šulce Daniel Vašulín. Karlovarští hokejisté mají za sebou první přípravné klání letošní sezóny. Napínavý a vyrovnaný duel se Sokolovem rozhodly až samostatné nájezdy, v nichž byl úspěšnější Baník. Dvě branky energie vstřelil Jiří Černoch, po jedné přidali David Grieger a Janis Jaks. Hned několik posil představilo vedení házenkářek Plzně. Z Mostu přichází brankářka Markéta Růžková, která má za sebou několik reprezentačních štací. Z Kinžvartu spojka Denisa Vysloužilová a ze Slávie další gólmanka Vendula Vrbková, spojka Alexandra Koubová a křídelnice Eliška Jirásková. Po úvodním utkání třetího předkola Evropské ligy musí fotbalisté Plzně opět přeladit na domácí soutěž. Ve čtvrtém kole šance ligy hostí Viktoriáni ve Štruncových sadech Karvinou. Duel se odehraje v neděli 11. srpna od 20 hodin. A to už bylo pro dnešní den opravdu vše. Děkuji za sledování a přeji krásný zbytek dne.